Where to now? We should think about setting out. When you are ready to travel, press the back or select button to bring up the character menu and select the travel map. Ahoj. Tak, zase jdeme hrát. Pojďme hrát The Veil, let's play The Veil. Začínáme teda ještě na konci Greely, ale už jsme, to máme všechno za sebou. Konečně se nám podařilo rozsekat pekaře. Stejně jsme se pak slitovali, protože prostě Alex je Alex, nenechali jsme ho uhořet. No a já myslím, že je na čase, tady už z toho opravdu víc nevytěžíme. Už mi to stačilo. Tady jdeme vlastně pryč. Tady už nechce být ani minutu. Uvidíme, co nás čeká. Už jdeme opravdu domů. Jsme tady v Greely. Nobel is still 4 days according to the old man's map. Ještě 4 dny podle mapy toho starce. Should I drive her off, Alex? Please don't. She's welcome to travel with us. Though I wish I could explain to her the danger that follows us. Ráda bych ji nějak uměla jako sdělit, do jakého jaký nebezpečí nás pro nás sleduje. Taková náhoda. Game options se stalo, že odcházíme, odjíždíme ve stejnou dobu. Kdo máš toho svého kamaráda? No, trošku odpočívá. Evidentně je úplně jedno, jak seš, jaký seš tvrdák, protože se vždycky najde někdo, kdo je tvrdší. Ale vůbec nic mi to nestálo. Boj, ten zápas měl ve svém volném čase. Každopádně vyrážím na východ a myslel jsem, že bychom mohli kousek cestovat spolu. Mohli byste mi trošku odlehčit od toho, co vezu na vozejku. Tady Clarence je skvělej společník. Dokonce víc jako upovídaný než Darko, ale není tak užitečný v nějaký jako nepříjemný situaci. Si víte, co myslím. Budeme bezpečnější spolu, ne? Vy s vašimi zbraněma, já s mým výmluvným jazykem. Co vy na to, Alex, na slovíčko? The hunting trails on this map may not be our best option. Lovecký stezky na téhle mapě možná nejsou nejlepší možnost. Když po tobě jedou Fey, tak možná bychom na tom byli líp na silnici. A tadyhle náš přítel by mohl na sebe upozornit útočníky, pokud by nás někdo napadl, pokud by přišli potíže. Ty bys ho použil jako návnadu, jestli ti odědění hledají, tak jo. Jako poslední možnost. V každém případě on je furt bude na tom líp, nebo bude bezpečnější s náma. Takže buď pojedem po silnici s ním, s tím obchodníkem, anebo půjdem po lovecký cestě. Zase jedno z těch dvou rozhodnutí, které jsou trochu jiný po každý. A když chcete vidět obojí, nebo jedno si vyberete, a chcete vidět i to druhý, tak to musíte hrát znova. Tak, já bych řekl tady. You see your point. The more the merrier. Jo, máš, něco na tom je, co říkáš. Čím víc, tím líp. Super, tak to já naložím. Hned naložím sudy s těma rybama a pojedem. So, where will you go with the horde between us and the capital? Kam půjdeš, když mezi náma a hlavním městem je ta horda? Kupec musí jet za penězma, ať už ho zavedu kamkoliv. A horda teďka zrovna má největší bohatství v celém království. A ty se nebojíš, že tě taky jako poberou všechno? Nebylo by to poprvé ani naposledy, ale horda má co utrácet a potřebuje nás, obchodníky, aby měli z čeho žít. Chceš vydělat na tom nájezdu? No buď to, anebo umřít hlady. Klid, holka, to jsou nevidění.
Kam jdete? Nesmíme se nechat vidět, Denise. A nemůžete opustit a navíc, kde se schováte. Vždyť jsme v pitomí ohradě. Jo, dobře, tak jo, do mýho vozu, do těch prázdných sudů v čáku. No, myslím, že nemáme na výběr. To je pro vás dobře. No, buďte rádi, že jsem prodal, že jsem rozprodal všechno, co se tam tak smrdilo, kdyby něco se stalo. Tak z toho sudu vyskočíte a zaskočíte. Ty, co na mě budou točit, že jo? Jo, hlavně už to zavři. Co je v těch sudech? Ryby. Starý ryby. Na co ten tvůj pes štěká? Můj pes? Oh, jasně, můj pes. Nemá rád ryby. Chytrý pes. Nejsou pro všech, pro každýho, já vím. Vám nabídnout tady nějaký pivo z hor? Je to můj poslední sud. Není špatný. Vezmeme si ho. Dobře. Za 30 měňáků. Nech to bejt. Říkám, že si ho vemem. Don't you dare, Alex. Ať to ani nenapadne, Alex. Tak za 15. Game options menu. Push down on the left stick to cycle menu. Nechte toho bejt. Ustupte zpátky. A ten odědín říká, co to má jako má bejt. Give up, girl. A no tak. Hej, nechte mě žít. To se mi nějak nedarí. Do pekla s tebou. S tebou taky. Je, ty vole. Já vím, že jsem ho dostal, to mi nemusíš říkat. Tenhle se chová stejně jak ten. Jak ten v tom, na tom, ten rychlý zápasník. Vy dva jste úplně nejhorší. No tak nakonec to vyšlo dobře, ne? Ať už se ten osel kouká rozjet, musíme tady z té cesty vypadnout. Co pak je, holka? Shepard, Dennis! Učáku, tady si, zastavte se. Alex? What's she growling at? Co to vrčí? Něco má v tom lese. Asi ve verku. No. Ne. There's something else there. Je něco jiného tam. I see a hunting track. No, vidím loveckou stezku, no. Press right trigger a žádný to enter. Důvod, left proč to po ní jít. Takže buď po ní půjdem pravou spoušť mezerníkem, anebo nepůjdem levou spouští, respektive levým altem. A já, protože jsem prostě šťoural a musím prozkoumat všechno, ještě by vám to bez tak bylo líto, kdybych to neudělal, tak po ní půjdu. I can't explain it. Nemůžu to vysvětlit, ale... But I need to know what's there. Musím vědět, co tam je. Wait on the road, Dennis. Počkej na cestě, Dennis. All right. Tak jo. There is almost no light here. Skoro tam není žádný světlo. To není přirozený. Wait, Shepard. Počkej, ovčáku. I hear something. Něco slyším. Coming from the wood. Je to z lesa. Vychází to z lesa. Něco. A relic. No, relikt. Close by. Blízko. And something else. A něco ještě. More devils. I hear them. Víc těch ďáblů. I need to make it to the relic. Slyším je. Musím se dostat k tomu reliktu. You wait here, Shepard. Počkej tady, ovčáku. Guard the way out. Hlídejte se, Alex. Prosím tě, buď opatrná, Alex. No, a tady máme těch vlků fakt hodně.
tady jsi nějaký? No to pohled. Takže tady to funguje tak, evidentně, že když jsem mě všimnul jeden, tak se mě všimli všichni. A jednoho jsem teda dostal jenom lukem a ostatní už pak sem přiběhli. Jo, vypadá to, že jsou to všichni. A tohle bude hodně důležitý místo, připravte se na to. Příběhově a mohli bychom ho teoreticky úplně minout přitom. It is a relic. Je to relic. Choose which hand will absorb the relic. Right trigger will improve magic build-up with successful attacks. Tady to je jiný, protože to není průrva, ale relikt, takže mi to dává na výběr, jestli si vylepším, vlastně urychlím získávání té přízně, té energie, úspěšnýma zásahama nebo úspěšnýma krytama. Jo, tady to není o tom, jestli si zlepšuju planoucí zbraň nebo ohnivý štít. Takže tady bych byl pro zbraň. Alex. Alex. Uncle? Stříčku? Is that you? Seš to ty? Yes. Where are you? Kde seš? Kde jsi? I don't rightly know. To přesně nevím. Between places, I feel. Pocit jakože mezi místy. A bojím se. Are you alive? To. Jsi naživý? Not as such. Žiješ? I'm just nepřímo. Prostě jenom. What happened? Jsem tady. Co se stalo? We were fighting. Bojovali jsme. Losing. Prohrávali jsme. Then. Potom. Darkness. Temnota. Are you with the Fae? Patříš? I believe they are calling. Jsi s nima? Myslím, že mě volají. Warriors to a k nějakému poslání. Uncle? Game options menu. Bojovníci za určitou push down věc. On the left stick bojovat to cycle menu up. Co pak je Alex? You always said that honesty is the greatest gift a princess could receive. Je největší dar, který princezna může dostat. Game jo, vzpomeňte si na intro, je to dávno, já vím. Push down on the left stick. A to je pravda, ano. You stole my birthright. Is that true, uncle? Připravil jsi mě o moje rodové právo nebo dědiční právo. Je to pravda, stříčku. Game options jste se spikli s královnou a mým otcem, abyste Thea vlastně jako postavili přede mě. Bám se, že how? Celá pravda je ještě horší. První myšlenka tvojí babičky bylo připravit tě o víc, jenom o korunu. I persuaded her to consider a more sensible option. Já jsem ji přesvědčil, aby zvážila rozumnější možnost. No, now why I've been training you. To musíš už vědět, proč jsem tě trénoval. I wanted you to be an able protector. Kdyby game options menu. Se ta pravda vyšla najevo. To cycle menu options. Když jsi vyzvala Thea, tak jsem chtěla, aby si byla schopnou ochránkyní. I don't want the crown. Já tu korunu nechci. Ale to nemusí, možná nemusí, nebude volba, kterou budeš moc udělat ty. Stříčku. Stříčku. What was it? Co to bylo? What did you see? Co jsi viděla? Nothing. Nic. Nothing. Nothing I want to talk about. Nic, o čem bych chtěla mluvit. Let's go from this place. Pojďme odsud. I remember this crossroads. Tohle křižovatku si pamatuju. Somershire has some of the finest wines in all of Glades. Somershire. Game options menu. Somershire mají jedno z nejlepších vín v celém Gladesu. No, Somershire, no. Teď je otázka, jestli to budu nebo nebudu překládat. A napadlo mě, jako, že by to mohlo být třeba nějaká letnice.
Doslova by to tak mohlo být, název vesnice, ale já furt nejsem napevno rozhodnutý, jestli jako opravdu má cenu, za každou cenu všechno překládat. Všechny názvy. Místo písní, ale já jsem ho nikdy nenaskladil to víno. Obávám se, že bych ho spíš pil, než prodával. I always liked the name Somerset. I imagined the people to be warm and friendly year round. Tady lidi musí být celý rok milí a přátelský, ale ta křižovatka zní vypadá moc tiše, dokonce je takhle pozdě v roce. Je to něco, co mi neříkáš? Someone has taken a torch to them. Někdo vypálil pole. The harvest would have been in well before the Odeden arrived. A teď ale úrodu by dostali pod střechu mnohem dřív, než dokázali by dostat pod střechu mnohem dřív, než dorazila horda. Můžeme se na to zeptat ve vesnici. The place is deserted. They've had the sense to flee. A toto opuštěný napadlo je čas. Utíct. Sounds like it. Kromě kováře. I wonder what that's about. Zní to tak. Let's go find out. To by mě zajímalo, co má to znamenat. Tak to jdem zjistit. Go ahead. Já jdu napojit Clarence, vy to tu běžte prozkoumat, říkal Dennis. No tak jo. Opravdu pusto, prázdno, nikde nic, nikde nikdo. Slyšíte na vlastní uši. It's jenom so kovář. Tak jdem. Peaceful. Je to tak tichý, klidný. Říká se ticho před bouří, no. Co stav, zůstaňte stát, kde jste, jestli nechcete prohnat hlavou šipku z kuše. No, míříte na hlavu kuši, to jsem pochopila, dík. Jenom projíždíme. Kam? Nobel. A jak to uděláte? Odsud až do Maidenpoolu mají na každý křivace odědění tábor. Na každém rozcestí. Co se vám stalo s vašima polema? Kde jsi byla? Armáda vypálila všechno na této straně řeky. Královská armáda? Novej kin je ztracený zbabilec. Myslel, že nestojíme za to, aby nás bránil. Ale proč by vám pálil úrodu? Aby vyhledal hordu, donutil je roztáhnout se, nebo rozdělit se a hledat jídlo. A proč jste neutekli taky? Že nedopustím, nebo nebudu svědkem toho, jak divoši nám plení Manor House. Jako sídlo, no. Jako Manor House. Nejdůležitější prostě sídelní dům jako ve vesnici. Možná radnici by se dalo říct. S manželem a s dvěma dalšíma rodinama jsme se schovali ve mlýně. A nemůžu věřit tomu, že by můj bratr tohle udělal. Tvůj bratr? Její bratr je kapitán v armádě. Pohotově, ovčák. Můžeme mě nějak pomoct? Je vtipný, že se ptáš. No, tady odědění nám zabrali poslední skladiště s úrodou. Na poli. Vy bratře a jeho kamarádi, že to nestihli spálit všechno. Potřebujeme ho dostat zpátky, jestli máme přežít zimu. Vypadá, že ti neslouží oči. Ta tvoje zbraně je jenom jako na parádu? Ne, to není. Chystáme se je přepadnout dneska v noci. Už jsme s Odedínama něco zažili. No tak v tom případě můj manžel dělá v kovárně nejlepší zbrojíř Glejcu. Tak se u něj zastavte, jestli něco potřebujete a pak se stavte za mnou ve mlýně, jestli se ke mně chcete přidat. Já vím, že se chceš posunout dál, ale možná bychom se měli jenom I'd like to find a place for our girl here before we head to the river. Pozeptat, než odejdem, taky bych ráda našla tady pro naší holčičku nějaký nový místo, nový domov, než odejdem. Já jsem původně šel sem. Já rád dojdu tam, kam jsem mířil. Game options menu.
Push down on the left stick to cycle menu. A poslala nás vaše žena. Já se bavím tady s pískem. There's a good girl, there's a good girl. Tak jo, náhodička. So Cass recruited you for the rave tonight, eh? She did. Zverbovala na ten nájezd dneska večer, jo. No, coin, raid or not, I don't work for free. How do you plan on making a living in this game options? Doufám, že máš peníze. Ať už tady máme nebo nemáme nějakou hordu nepřátelskou, tak jako zadarmo nedělám. Jak chceš? Empty village. Se uživit tady v prázdné vesnici. A tohle přejde. Nebo pomine. Push down on the left stick to cycle menu options. Prapory se mění a banners change color. Game options menu. Vládcové se mění. Prapory mění barvu. But horses will always need shoeing. Ale koně budou vždycky potřebovat kovat a meče ostřit. Push down on the left stick to cycle to. What are you carrying? Co to máš u sebe? Oh, that's good steel. But I could improve on that. Bych to mohl ještě vylepšit. Have it oiled and razor sharp. Vykalit jí a namazat a naostřit. I was working on this plate armor when the horde came. Plátový zbroj jsem dělal, když like přišla horda. Vypadá, že by ti sedlo. I have this shield, see? Tady mám ten shield. It was a decent piece of oak the wife found, and I banded the back. Dobrý důvodní dřevo jsem našel a vytvrdil jsem zadní stranu a vyložil kůži. Takže máme štít. The plate, the banded shield. Tvrzený štít. The plate. Plátová zbroj. You want your sword improving? A vylepšit meč. Right trigger to consider. To mě samozřejmě zajímá a proto jsem si ho nechával celou dobu. Ha. Use the left stick to set item. Teď máme tier 6 sword. Tohle je šestkový meč. Mně bude, když to vylepší. Tier 4 sword. A teď mám čtyřkový meč. Press right trigger to buy item. Critical chance bonus 50%. Ten kritický zásah je 50% šance. A teď mám 35% šance. Press right bez trigger toho vylepšení. To je taky dobrý. Heavy attack critical chance bonus. Šance na kritický zásah při těžkém útoku je taky 55% a teď mám 40%. Takže opravdu ten meč to vylepší v každém ohledu. Critical damage multiplier. Trojnásobný poškození při kritickém zásahu, i teď, i potom, right to bude stejný. Při kritickém zásahu těžkým úderem, v obou případech taky trojnásobný zůstává stejný. Šance na prolomení soupeřové obrany při zásahu těžkým úderem 20% a teď mám taky 25%, tohle se nezmění, protože furt je to krátký meč, že furt je malý, ono to je logicky, to dává docela smysl. Rychlost útoku rychlá a zůstane pořád rychlá. A nabírání nových sil taky zůstane pořád rychlý. Bude mě to stát. 300 minus 100, 20, takže mi to bude stát 180. Ano, bude mi to stát 180 a já mám teďka u sebe 755, no takže to není žádný problém. Šup. Budeš to mít připravený, než dneska večer vyrazíte. The plate? The banded shield? Ten chci určitě. Used item quality. Tier 5 štíl. Your current item. A teďka mám tier 4 shield. Štěžkovej. Guard break chance reduction. Šance na 50%. Your current item is 45%. 50% šance na to, že když by mi normálně těžkým útokem prolomilo obranu, tak to neudělá, neprolomí. A je to je 50% šance u mého stávajícího štítu je 45% tahle šance. Guard break damage reduction 30%. Redukce poškození při prolomení obrany 30%. Já mám teďka 30%. To je vlastně všechno stejný. Tak počkej, v čem? 50%. Your current item is 45%. Větší šance, že mě neprolomí obranu. Guard block speed very fast. Velmi rychlý krytí. Aha, rychleji skryje. Výborně. Bude stát 300, ale ten můj současný je 70. Takže 240. Fuh. Ať ti dobře slouží. A ukáž ještě tu plátovou zbroj, ale já jich chtít nebudu, protože nebude takový rozdíl. Protože je to teda pětková těžká zbroj a já mám teďka pětkovou lehkou. Take critical damage chance. Šance na, že mě zasáhnou kritickým zásahem je jenom 5%. A moje teďka ale 10%, jo, to je zanedbatelný rozdíl. A zase redukce poškození při zásahu čepelí 30%.
30%. To mám i teď. Redukce poškození při zásahu tupou zbraní je 30% a to mám taky teď. 30% noise radius. Ale už to má velkou hlučnost, vysokou, a mám teď malou nebo nízkou. Attack speed reduction small. A jenom mír níz trošku mi to zpomaluje. A moje stávající mě zpomaluje vůbec. A trošku mi to i odebírá sílu, jenže ji nosím. A moje stávající to nedělá. Takže sice by stála 500 a ta moje stávající teda 100, takže by se to jenom za 100 vyměnilo, ale já ji nechci, protože to se nevyplatí za to zpomalení a zhlučnění, který by to znamenalo, kdybych si ji pořídil, by mi to nedalo tolik jako výhod. Thank you. Where to now? We should think about setting up. Kam teď? Měli bychom. We should also consider helping the townsfolk here recover their stores. Měli bychom zvážit to, že vyrazíme. A Alex správně podotýká. No taky bychom měli zvážit, jestli nepomůžem místním ubránit tu úrodu. A protože jsem Alex, nebo respektive hraju za ní, ale v tomhle s ní docela jako soucítím, tak není o čem přemýšlet. Jdeme do toho. Who's this, Cass? Kde je to, Cass? Travelers headed to Nobile. Word is they know how to handle Odin warriors. Game options. Který míří do Nobilu a říkají, že už jako, že se dokážu vypořádat s odědnickými bojovníkama. So what do you say? You ready to move on the savages? Don't do this, Alex. Pomůžete nám s těma divochama? Press right trigger to take up this quest. I'd like to make amends. Ráda bych napravila to utrpení, který vám můj bratr mohl způsobit. Už lechtili. Vyrazíme. Rovnou, než si to někdo rozmyslí. We'll do, Cass. Game options. Zavolej všechny. I'm done with this, Alex. What do you mean? Už to mám dost, Alex. Co chceš říct? These things. Game options menu. Už mám dost bažin, včelí žihadel. Fires, hostages. Ohňů, zajatců, chasing horses, pirátů, hledání ztracených koní, raising the dead, game options menu, povolávání mrtvých z hrobu, pushing in stray animals, game options menu, push down on the left stick, braní to cycle menu options, pod křídlo zatoulaných zvířat, mám dost sirotků, monster babies, mám dost stínových dětí, giant living statues with hammers, game něco jsem snad vynechal, že by obří oživlí sochy s kladivama? Já si nedělám srandu, Alex. Víc si, co by kamenem dohodil od domova. No to je to, že jo? Ty nechceš jít domů. A co bych řekla Theovi? Po tom, co jsem se naučila. Tak neříkej nic. Vrať se za svým bratrem. Buď princeznou. Žij v hradu. Myslím, že mám taky hradu dost. Já nechci se vrátit zpátky k životu mezi ovcema, ale to tím se živím, no. Jestli jsem královnou, tak mojí povinností je sloužit lidem království. Lidem v téhle vesnici. Tak ať. Ale já už se nemůžu koukat na to, jak riskuješ svůj život. Počkám, nebudu čekat tady, kdyby ses náhodou vrátila. Game options menu. Push down on the left stick to cycle menu options. Jo, počkej, vím co. Asi, že se utábořili hned na druhé straně tadyhle toho živého plotu. Vidím jich osm kolem ohně. Mohla bych být víc ještě blízko. Tady si na ten kašel trochu medu. Užijeme už jenom ta chuť, než zvedá náladu. Nepotřebuješ pomoc? No. Jako game se pohybovat, chodit? Menu. Push down on the left stick to cycle menu option. And I say we rush them. Tak take them unawares. Or we could draw them out with both game options. Menu. Zaskočit je nepřipravený. A nebo bychom je mohli nebo bychom jich mohli pár odstřelit lukem. Take a few down before they can reach us. Než k nám dorazí. A tohle je totiž úplně hustý místo.
který jsem dlouho nevěděl, že to tak může být. Vy jestli si ještě vzpamatujete, v Braze ta léčitelka, která po nás chtěla nazbírat jí med, dala nám za to nějakých 15 mňáků. Kdyby jsme to nedělali, tak on jak kašlal, tak my mu nemáme co dát na ten kašel. On by kašlal víc a neměli bychom tady vůbec možnost se rozhodnout, jestli jako budeme záškodníci a střílet na ně, nebo se na ně vrhneme čelně, protože by ho slyšeli a naopak prostě už by to rozhodli za nás a oni by se vrhli na nás. Jako to je prostě hustý, některý detaily, které jsou tady takhle promyšlený. Přepadení. Vidím je. Zůstala mi zachovaná rychlost toho meče. Mám teďka ultra rychlej štít. Ultra rychlej štít a rychlost meče pořád stejnou, takže můžu krásně reagovat, můžu i zaútočit třeba dřív, než to stihnou oni, ale přitom teď už stačí 2-3 rány i na takhle těžce ozbrojený prostě válečníky v plátových zbrojích se štítama, se sekirama, s kladivama a co to všechno má je podle zvuku a stejně na mě nemají s tímhletím krátkým mečíkem. Ne? I maky vyvědělenou. Nemůžu teda říct, že bych ještě někdy, že bych už někdy viděl něco jako takový, jako seš ty. Nebudu. Nepochybuju vůbec o tom. Zachránila jsi nás. No to bylo to nejmenší, co jsem mohla udělat. Můžeme si odsud z tohohle tábora cokoliv cenýho pro nás. Game options pro nás menu. To nic neznamená, ale teďka prostě si pojedeme vrátit tu úrodu do zpátky do vesnice. You have gained 150 copper in coin and salvage. Ještě jsme z toho vytřískali 100, ale to už vlastně nebudeme mít teďka kde utratit. Who's a good girl? It needed to be done, Shepherd. Bylo to potřeba, ovčáku. Takže se teďka připravená jít domů. No víc připravená už nebudu. Where to now? Kam teď? We should think about setting out. Měli bychom zvážit, že vyrazíme. Já jsem to zvážil a dospěl jsem k závěru, že vyrazíme příště. A příště... To už totiž vidím, to je jedno, prostě vyrazíme příště. Děkuji za zkouknutí, mějte se fajn, brzy zase na shledanou. Čau.